Některým ještě nebylo ani 15 let, přesto brutálně a bez slitování okrádali bezbranné seniorky. Vybírali si často skoro nemohoucí, srazili je k zemi a sebrali jim kabelky. Za 2 měsíce stihl udělat ženě z napajedel ze života doslova peklo. 59letý muž poslal za tu dobu sousedce, ale i její těhotné dceři, 3000 většinou velmi vulgárních a výhružných SMSek. Máte Facebook? Tak zpozorněte. Jedinou chybou totiž můžete všechny své známé zahltit pornovidej. A pokud jste už na trik počítačovým pirátům skočili, teď vám poradíme, jak se problému zbavit. Nevíme, jak je to konkrétně u vás doma, ale řekneme vám, jak to mají Češi obecně. A schválně, zkuste si porovnat s chodem vašeho rozpočtu. Chladné a proměnlivé, takové budou příští dny. Zítra čekáme polojasno, během dne oblačno a na horách místy přehánky. Přes den naměříme až 14 stupňů, v noci 5 až 1 stupeň. Ve čtvrtek se vyjasní, teploty přes den vystoupají na 17 stupňů, v noci ale klesnou dokonce pod bod mrazu. V pátek bude polojasno, místy s přehánkami, denní maxima 12 až 16 stupňů, v noci teploty jen lehce nad nulou. Tak takový pohled se teď naskýtá obyvatelům a návštěvníkům Litomyšle. Autobus do zahrad ale nezaparkoval neukázněný řidič a nemůže za to ani nehoda. Kompletní The Beatles, Ringo, George, Paul a John znovu zpívali spolu, a to úplně novou píseň, která vznikla teprve v loni. Ptáte se, jak je to možné? Zásluhu na tom má Čech 26letý David Novotný z Českých Budějovic. Zavedeme vás do světa takzvaných loudavých televizí. Ty mají jediný cíl – uklidnit diváka. A docela to funguje, protože co je víc uklidňujícího než praskání dřeva v krbu? A ještě než usnete se, ale podívejte na Explosiv. Dnes tam bude žena, která vyměnila svého muže za figurínu.